příznivce a odběratele YouTubeového kanálu Autodays.cz. Dnes u testu Mercedesu třídy E s motorizací 220D. Aktuálně sedíme ve faceliftovaném Ečku v kombíku modelový rok 2022. Ano, ti, co jsou znalí, tak tuší, že to není to nejnovější, co Mercedes nabízí. Cirka 14 dnů, 3 týdny zpátky tato autobilka představila z brusu nový model, z brusu nové Ečko, a my máme tu možnost tedy ještě stále té starší generace. Co se týká motorizace, 220Dčko je k mání buď ve dvoukolce, nebo ve čtyřkolce. Vždy je to 9-stupňový automat 9 G-tronic. V našem případě máme dvoukolku, čili výkon 143 kW, točivý moment někde kolem hranice 380-400 Nm a jak už jsem zmínil, 9-stupňová automatická převodovka, je to hydroměnič pro ty, které by to zajímalo. Navzdory tomu, že se může zdát, že tento čtyřválec o výkonu 143 kW bude základem, tak nikoli. Základ nabídky v České republice tvoří verze 200D, nicméně sami uvidíte, že tu 220 považuji za takové nezbytné, po čem byste měli sáhnout, pokud chcete v naftě Ečko. Jak vlastně 220Dčko jezdí? Není pro každého. Tím bych asi začal. Na mysli mám zejména fakt, že pokud tento motor budete brát na dálnici, třeba rovnou do Německa, a budete doufat, že neustále bude držet tempo a dech i v levém pruhu a někde nad rychlostí 150 km za hodinu, budete zklamaní. Stejně tak, pokud tento motor volíte na cesty víceméně po okreskách, ale dynamicky. Pokud máte dynamický styl řízení, rádi využíváte výkon, předjíždíte, ani tak 220 nebude pro vás. Proč? 143 kW jako takových je dostatečných. 400 Nm točivého momentu taky. Ale ten motor se velmi dlouho nechá pobízet, než předvede svůj plný potenciál. Ano, bavím se o režimu Comfort. Pokud přepnete na režim Sport, respektive Dynamic, tak ta reakce se zlepší. Ale párkrát přidáte plyn, párkrát někde rychleji vystartujete a zjistíte, že ten motor se necítí komfortně. Že on nebyl udělaný pro to, abyste vymetali okresky, abyste jezdili 200, 220 a pořád tady toto pořád ho takhle trýznili, když budu zcela upřímný. Pokud zkrátka chcete takto s Ečkem jezdit, vemte verzi E400D, což je šestiválec, a ten ukojí vaše choutky. Nicméně, pojďme zpátky k testované verzi 220D a pojďme se podívat na její pozitiva, protože pozitiv má mnoho. Ale rád jsem začal vysvětlením, pro koho není vhodný. Nyní se budu věnovat pro ty, kde vhodný je. Tak. Vhodný je především pro defenzivní jezdce, pro lidi, kteří jezdí. De facto takový český obecný mix. Okreska, občas dálnice, občas město. A ten motor se vám odvděčuje zejména velmi příznivou spotřebou. Ta spotřeba se může pohybovat i pod hranicí 4 litrů na 100 km. Což je velmi dobrý výsledek. Jak jsem toho dosáhl? Jednoduše. Na trase 30 km jsem jel po okresce, jel jsem de facto předpisově a na konci trasy jsem se podíval na tachometr a viděl jsem hodnotu 3,9, což jsem si řekl, wow, to je absolutně fenomenální výsledek.
Ale samozřejmě, jedná se o extrémně malou hodnotu. Pojďme si říct tedy zcela upřímně, jak ten motor jezdí při běžném provozu, na dálnici, na okreskách, při svižném jízdním tempu. Ten motor se i na dálnici nepřehoupne přes 5,5 litru, nevezme si víc jak 5,5 litru na 100 km, což je stejně tak velmi dobrá hodnota. Na okreskách se budete pohybovat kolem té 5, 4,8, 4,7. A když ho vezmete do města, tak ve městě ten motor bude brát 7, 8, 9 litrů. Když jsem jezdil se studeným motorem po Praze, viděl jsem tam i číslovku 11, ale ta velmi rychle opadla, když se to auto celé zahřálo. Pojďme se ještě trošku pobavit o tom, jak vlastně Ečko jezdí. Co se týká našeho testovaného kusu, tak zvenčí je takzvaný liniový paket AMG, chcete-li AMG Line. Ten ovlivňuje samozřejmě nastavení podvozku, a to hned v několika parametrech. Ten podvozek jako takový je v rámci tohoto paketu takzvaný Agility Control. Má sníženou světlou výšku, je tuší. Co se týká předních brzd, tak tam jsou posílené jak třmeny, tak vrtané kotouče a ještě k tomu přidané 18-palcové disky AMG. Tak, podvozek jako takový je samozřejmě tvrdší, pevnější, za to příkladně poslouchá na jakýkoliv pokyn volantu, je přesný, výborně filtruje nerovnosti, nenechá se rozhodit ani nějakými většími výmoly. Ve spojení s těmi osmnáctkami tvoří velmi hezký kompromis jak komfortu, tak sportovnosti. Já bych s tímto podvozkem už nezacházel do žádných 19 nebo 20. Tam už byste opravdu cítili i ty výmoly, které tady jsou velmi přijatelné, které tomu autu odpustíte, protože se odvděčí stabilní jízdou a sportovním charakterem. Ečko na mě působí konzervativně, Ečko na mě působí kvalitně a zejména na mě působí luxusně. Luxus je vidět všude, ať už se podíváme na displeje, na zpracování materiálu, na lícování, i na takovou věc, jako je zvuk, když bouchnete dveřmi. Ten zvuk je plný. Thank you.